Dnes se podíváme na téma mi osobně hodně blízké, protože dneska se podíváme na Rankin Klausiův cyklus, což je základ oběhu všech tepelných a jaderných elektráren. Mně je to osobně blízké, protože obor mého studia byla energetika, takže tenhle ten cyklus už jsem viděl opravdu hodně, hodněkrát. Takže můžeme na to. Tady tenhle ten obrázek, který je zde zakreslený, je technologické schéma vnitřku elektrárny. Začít můžeme tady u tohoto kolečka s truhelníčkem, které mi značí napájecí čerpadlo. Tohle je prostě čerpadlo, které vodu natlakuje na celkem vysoký tlak. Potom tato voda v kapalné formě vchází do kotle. Ten kotel tady mám nakreslený jenom jako obdelník, ale on se ve skutečnosti skládá ještě z dalších částí vevnitř. Jedna část tu vodu ohřívá na bod varu, potom další část v ní se voda vypařuje a potom v další části se už ta vypařená voda dále přehřívá na teplotu, kterou chci. Tyhle ty části postupně se jim říká ekonomizer, vyparník a přehřívák. Když tu vodu vypařím, tak pára odchází na turbínu. Přičemž tato pára má tady v tomto místě nejvyšší parametry z celého oběhu. Je tady nejvyšší tlak a nejvyšší teplota. Takže tady ta pára vleze do turbíny a turbína je víceméně soustava lopatek na hřídeli. A lopatky jsou nastaveny takovým způsobem, že v nich pára expanduje na nižší tlak. Přičemž při této expanzi se turbína roztáčí a svým otáčením přes tuto spojku roztáčí generátor, který vyrábí elektřinu a ta je potom směrována do sítě. Když se vrátím k té části parní, tak zde mi vychází vyexpandovaná pára a tady toto zařízení je kondenzátor. Kondenzátor je soustava trubek, která je ochlazována většinou, většinou nějakým zdrojem, kterými dokáže dodávat dlouhodobě médium o nízké teplotě, což většinou bývá buď řeka nebo vzduch. Obojí může uchladit tu páru tak zhruba 30 až 40 stupňů, jo, cirka. No a potom skondenzovaná voda, která je na nízkém tlaku, vleze do napájecího čerpadla, tady se zase dostane na vysoký tlak a jedeme takhle dokola a dokola. To je technologické pozadí ranking klauzulova cyklu. Když toto pozadí známe, můžeme si ranking v cyklus zakreslit do TS diagramu. A rovnou si k němu dáme nějaké parametry, abychom si jej mohli kompletně vypočítat. Náš cyklus bude ohřívat vodu při tlaku 12 MPa až na maximální teplotu 500 stupňů. Dejme tomu, že páru, která vyexpandovala z turbiny, jsme schopni uchlazovat při dejme tomu 30 stupních, bude minimální teplota. S těmito vědomostmi už můžeme recyklus zakreslit do TS diagramu. Začínáme před napájecím čerpadlem, tento bod označíme jako jedničku, a do napájecího čerpadla jde sitá voda z kondenzátoru. Potřebuju tedy sitou vodu o 30 stupních. Přičemž, když toto je stovka, tak 30 stupňů a sitá voda bude Někde zde. Potom tato voda vchází do čerpadla a je stlačená adiabaticky na tlak 12 MPa. Tady v této oblasti už žádné čáry nejsou nebo jsou hodně řídké, takže tady pouze naznačím adiabatickou kompresi na vyšší tlak. Potom voda vchází do kotle a začíná se vypařovat. Kotel je svazek trubek, takže v něm dochází k vypařování za konstantního tlaku. Takže já potřebuji po izobaře dojít až na 12 megapascal a 500 stupňů Celsia. Takže po izobaře 12 megapascal, která je někde... No tady máme 10, tady 20, mezi nimi 15, takže někde zde potřebuji dojít na 500 stupňů a 12 megapascal A teďka ze spod potřebuji dojít do tohoto bodu izobaricky. Takže 12 MPa v mokré páře je někde tady, takže tady máme vypařování při 12 MPa a odsud to musím propojit s čerpadlem a tady v přehříváku ještě ohřát páru na 500 stupňů. Ty body bych ještě mohl označovat přímo do toho diagramu, takže jednička tady, dvojka tady, trojka zde. No a když pára vejde do turbíny, tak expanduje adiabaticky. Je to ideální případ. Celý ten ranking cyklus v cyklu je ideální. Není tady uvažování žádných tlakových ztrát nebo nedokonalých expanzí. Takže adiabaticky, tedy po čáře konstantní entropie, expandujeme. A teď otázka kam? No musíme expandovat takovým způsobem, aby ta para vyexpandovala do 30 stupňů. Přičemž, když se tady zakreslím izotermu 30 stupňů, tak ta je zde. No a když to propojím, tak ta pára může expandovat pouze sem, do tohoto bodu. Nemůže níž, protože ta voda prostě není chladnější. Tak, a teď jsme zde, čtyřka za turbínou. No a tady tato mokrá pára, se skapalňuje, kondenzuje v kondenzátoru až do stavu 1, který je zde, a takhle jedeme dokola a dokola. Teď si můžeme do TS diagramu zakreslit i energetické toky. Kde se do cyklu dostává energie zvnějšku? Ta energie se dostává v kotli spalováním paliva. Takže při ději 2-3 se tady dostává teplo, které si označíme. Q jako dodané. Když teda půjdeme potom postupně od trojky do čtyřky, tak při tomto ději se na turbíně odvádí práce. Technická. Takže odsaď mi odchází technická práce na generátor. Potom, když se podívám na bod 4, tak zde máme mokrou páru ještě s vysokým podílem plyné složky. Zde se kondenzuje. To znamená, že tato pára odevzdává teplo do okolí. Abych byl přesný, tak okolím se myslí to chladící médium, většinou teda voda z řeky nebo vzduch. Takže zde máme teplo odvedené. Poslední dík, který tady ještě není zmíněný, je ta adiabatická komprese 1.2 čerpadlo. Zde musím naopak oproti turbíně technickou práci dodávat. Takže ať to odliším, tak tato technická práce bude Č a tato bude T jako na turbíně když máme ty energetické toky, tak můžeme už začít uvažovat o vypočtu účinnosti. To je to, co nás zajímá nejvíc. Účinnost se vždy rovná zisku energetickému, který z toho cyklu mám, lomeno energetické náklady. Co získávám z ranking klauzilova cyklu? Tu práci na turbíně. Musím si ale uvědomit, že tahle ta práce je ponížená o hodnotu té energie nebo výkonu, který musím vrazit do čerpadla. Protože ta čerpací práce má záporné znamenko, tak tady dám absolutní hodnotu, aby jsme v tom měli pořádek. No a náklady, které do toho cyklu dávám, tak to je teplo, které mi vychází ze spalování. Takže to je zde teplo dodané. No a abych tu účinnost vypočítal, potřebuji znát hodnoty těchto tepel. Když začnu od dodaného tepla, tak Q2,3 se dodává při konstantním tlaku. Když si vzpomenu na první zákon termodynamiky a jeho druhou formu, tak tam je řečeno, že to teplo je dáno změnou entalpie plus technické práce. Přičemž tento děje je izobaricky, to znamená, že technická práce se nekoná. Technická práce je zpětá se změnou tlaku. Takže vidím, že to teplo 2,3 je rozdíl entalpii, a abych byl přesný, tak je to rozdíl entalpie 3, tedy na konci a na začátku. Tak, to si šoupnu trochu níž, protože v tom chci mít trochu systém. Potom mě zajímá práce, kterou jsem byl schopný odvést na turbíně, tedy ATT. Když si opět někam bokem napíšu ten první termodynamický zákon, když si uvědomím, že ta expanze je adiabatická, tak teplo sdílené s okolím je nulové. To znamená, že technická práce je daná zápornou změnou entalpie. Takže. Tady můžu psát, že ta technická práce na turbíně je záporná změna entalpie a tedy minus H4 minus H3. To samé můžu provést na čerpadle. Takže tam ta změna je minus H2 minus H1. Mohl bych si potom vypočítat i to odvedené teplo, které je opět dané změnou entalpie, protože D4.1 je izobarický, opět je to kondenzace. Ale pro vypočet té účinnosti toto teplo není teď úplně důležité, takže se mu věnovat nebudu. Na to, abych tyto tepla a práce vypočítal, potřebuji znát entalpie, hodnoty těch entalpí v konkrétních bodech. Takže kde začít? Nejjednodušší bude zjistit entalpii v bodě 1, protože je to bod na křivce syté vody a tam můžu velmi rychle vyhledávat v tabulkách. Entalpie pro sytovou vodu při 30 stupních je 125,7 kJ na kilo. Potom si pravděpodobně v HS diagramu, protože tady ty entalpie se špatně odečítají, si můžu zjistit entalpii pro bod 3. Pro bod 3 budu vyhledávat průsečík teploty 500 stupňů a tlak 12 MPa. A tam bych zjistil, že tato entalpie se rovná 3350 kJ na kilo. Tím skončila ta lehčí část. Zbylé body 2 a 4 už jsou na vypočet a vyhledání trošku obtížnější. Když se podívám na bod 3, tak bod 3 má entropii, kterou jsem si odečetl přesně, ale i tady z tohoto obrázku je jasné, že ta entropie je něco kolem 6,5. Je ona ve skutečnosti 6,49, ale tohle to bude stačit. Jehož za kilo na kilo a Kelvin. Adiabaticky se expanduje, to znamená, že bod 4 má entropii úplně stejnou. A je několik způsobů, jak zjistit entalpii v tomto stavu. První je, buď si tu entalpii odečíst tady z tohohle grafu, což je celkem nepřesné. Podle této křivky by se mohlo zdát, že ta entalpie je kolem 2000, jestli vidím dobře. Jo, 2000. Druhá varianta je, Hs diagram, ten už by byl trochu přesnější. Zkusím ho tady jenom načetnout, jak by se v něm hledalo. Takže osy H a S. Mezní křivka zhruba takto. Nacházeli bychom se někde zde. Tady by byla entalpie 3350, byl by to bod 3. A adiabaticky expandujeme až na teplotu 30 stupňů. Ty teploty v HS diagramu v mokré paře nejsou vidět. Ony se tam zalamují s izobarama. Tu izotermu vidíme teda zde a podle toho, kde se zalomí, tak tam pokračuje s nějakým tlakem. Většinou teda u našich grafů na VUT černě ten tlak by byl asi zhruba 4 kPa, což není úplně tak podstatné. Podstatné je najít ten bod, kam ta para doexpanduje, což je zde. A tady bychom si mohli, pokud kreslíme přesně, odečíst, že ta entalpie je zhruba něco kolem 1960 kJ na kilo. Poslední varianta by byla tabulková. To znamená, vím, že tenhle ten bod má entropii 6,5. To jsem si našel v HS diagramu. Taky vím, že se nacházím na izotermě 30 stupňů tady. No a mohl bych dointerpolovat, jaká je to konkrétní suchost a z této známé suchosti zase dointerpolovat tu entalpii v bodě 4. Takže už známe H4, 1960 kJ na kilo. Vypočet entalpie v bodě 2 bude trochu netypicky, protože když se podíváme do TS diagramu, co se v něm děje, tak do bodu 2 jsme se dostali adiabatickou kompresí z bodu 1. Bod 1 komplet znám, všechny stavové veličiny a parametry. Pokud ta komprese byla adiabatická, tak teplo se s okolím nezdílelo. To znamená, že změna entalpie je rovna záporné technické práci. No a tu technickou práci jsem si schopný vypočítat z definice technické práce. Takže co já tady budu počítat? Potřebuju změna entalpie z dvojky do jedničky, je teda záporně vzata technická čerpací práce. Technická práce je integrál, z minus V dP. Protože se nacházíme v oblasti vody, tak vodu bereme jako téměř nestlačitelnou, to znamená, že její měrný objem se nijak nemění. Minus a minus nám dá plus. No a protože V není proměnou tlaku, tak může z integrálu ven. Samozřejmě nějaké meze P1, P2 nebudeme úplně pinktlich. Ale každopádně mi tady ta technická práce výjde jako V krát P2 minus P1. Měrný objem vody TCT o 30 stupních je 0,001, pak ještě další dvě nuly a 5. No a rozdíl tlaku, tak tlak za čerpadlem je 12 MPa, takže v základních jednotkách, tady napíšu 12 milionů, No a potřebuji tady napsat tlak, ze kterého jsem tu vodu stlačoval. Ten můžeme najít v tabulkách při teplotě 30 stupňů. Potřebuju najít tlak, při kterém ta voda má 30 stupňů, respektive se při tomhle tlaku vypařuje. A našel bych, že ten tlak je zhruba 4200 paskalů. Když vynásobím ten měrný objem změnou tlaku, tak dostanu zhruba 12 055 na kilo. Což plus minus může brát jako čerpací práci 12 kJ na kilo vody. Když se vrátím k tomu, co jsem tady počítal, tak chtěl jsem to kvůli změně entalpie. Chtěl jsem vidět, o kolik narostla entalpie to kompresí. Entalpie v bodě 1 byla 125,7, tato změna je kladná, to znamená, že entalpie v bodě 2 je 125,7 plus 12, takže 137,7 kJ na kilo. A teď už mám všechny data, všechny entalpie k tomu, abych mohl počítat účinnost. Tak, kde tady ta účinnost byla? Teď potřebuju zde dosadit technickou práci na turbíně. Ta se počítala jako H3 minus H4. No a H3. H3 je 3350 a H4 je 1960. Teďka potřebuji odečíst tu čerpací práci, kterou jsme teď počítali jako 12 kJ. Lomeno dodané teplo. Dodané teplo je tedy Q23 rozdíl H3 a H2. H3 je 3300 No a H2, tu jsme teď počítali naposledy, ta je 137,7. Vychází nám účinnost 0,429, což je tedy 42,9%. Tím tady máme základ ranking klauzivá cyklu udělaný. Tenhle ten cyklus, musím ještě zdůraznit, byl teoreticky, tedy bez těch reálných dějů jako snížení tlaku v kotli nebo nedokonalé expanze na turbíně. Víme už tady, z jakých technologických částí se tenhle ten cyklus skládá, z jakých termodynamických dějů se skládá. A já vám děkuji za pozornost a budu se těšit v dalším videu na slyšenou.